Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je politolog, politik, historik Josef Skála. Josefe, vítej a přeji ti hezký večer. Hezký večer, Vladimíre, tobě a samozřejmě všem posluchačům také. Já se vám musím přiznat, vážení přátelé, že Josefa Skálu jsem pozval naprosto úmyslně v tuto dobu, těsně po výročí osvobození Československa Rudou armádou a samozřejmě části Československa i americkou armádou, protože se kolem toho dějí dneska věci, které v podstatě nejsou pravdivé. A za prvé a za druhé, vůbec tady nebyla žádná akce, myslím oficiální, na vzpomínky na výročí 5. května. A právě o to bych se chtěl s Josefem Skálem povídat a proto jsem si ho pozval. Takže Josefe, jak ty vidíš, nejdřív to vezmeme od toho povstání pražského, ono to v podstatě v Praze nezačalo. Nejdřív to začalo někde v Přerově, ale hlavní ten boje se dělali v Praze. Jak ty vidíš to průběh a vznik toho pražského povstání toho 5. května? Já si neobyčejně vážím lidí, kteří neváhali do toho střetu jít, protože to se zpětně vždycky zdá, jako když ten výsledek, jako, že už je znám a tak dále. Ale to vůbec nebylo známo. Rudá armáda byla ještě v podstatě v Berlíně, když povstání vypuklo a na Prahu se valila milionová armáda Schernerova, která pochopitelně prchala do amerického zajetí a potřebovala si vyčistit cestu co možná rychle a rázně a postavit se takové síle, v podstatě se zbraněmi, které si bylo třeba z větší části někde ukrást, o několika tisících hlavní, které nakonec byly k dispozici, a holýma rukama postavit barikády a prostě postavit se i těžké technice. To byl gigantický výkon, před kterým já se prostě skláním až k zemi. A jestliže dnešní státní moc k němu přistupuje tak téměř nevšímavě, tak já se za ní hluboce stydím. Ano, on to byl totiž fantastický výkon tisíců a tisíců Pražanů, když přes noc postavili 1500 barikád. Je to z dnešního pohledu naprosto, a postavili to rukama. Takže je to z dnešního pohledu naprosto neuvěřitelný výkon. Jak ty se díváš právě na to postavení, na ten akt těch barikád a na tom, že to museli dělat strašné spousty lidí po celé Praze? Já k tomu mám i takový osobní vazbu. Moji oba dědové se účastnili povstání, ten jeden v Praze a druhý na Kolínsku. Jedním z nich se toho účastnili můj tehdy 20-letý táta. Dostali za to potom jakási dobová vyznamenání. A znám to i z jejich vyprávění. A máš pravdu, že to bylo obrovské probuzení vůle Pražanů, máme-li hovořit o hlavním městě, kdy lidé do toho nasazovali i svoje dopravní prostředky a tak dále s rizikem, že z nich nic nezbude. Dojde-li prostě k vojenskému střetu. Masivně se do toho zapojili i ženy a dívky a tak dále. Mohli bychom o tom povídat dlouho. Bylo to vzepětí vlasteneckých sil, lidí, kteří neváhali nasadit krka, také když jdeš dodnes po Praze, tak na stěnách celé řady pražských domů visí tabulky se jménem, datem narození a úmrtí lidí, mužů a někdy i žen, často velice mladých, nebo naopak ve věku, kdy si člověk říká, že někomu bylo 60 plus a on se zapojil ještě do boje. Takže opravdu klobouk dolů, je to popsáno v dobové literatuře. Má to ještě jeden velice pěkný rys, který je inspirující pro dnešek. Tehdy dokázali spojit síly lidé napříč mimořádně širokým názorovým i zájmovým spektrem. Bylo to prostě velké vlastenecké vzepětí navzdory všemu, co ty lidi by mohlo jinak jako rozdělovat. Přesně. A v tomto směru je to klenot našich národních dějin.
Ano, je to, já to mám taky známý z vyprávění, protože můj strýc a můj děda se zúčastnili boje ve Staré Boleslavi, kde v lázních Houštka, tehdy tam byly lázně, tak tam byl zřízen lazaret pro lehce zraněné vojáky Wehrmachtu. No a když 5. května se dozvěděli, že v Praze vypuklo povstání, tak vyndali ukryté zbraně, protože můj děda jako voják z první světové války měl opravdu s ukrytou flintu a pistoli. Tak to se strýcem vyndali, no a spolu s těmi lidmi, kteří se hlásili k tomu odboji, tak šli odzbrojit ty vojáky v tom lazaretu, a protože by tam byly lehce zranění, tak se tam strhla přestřelka, přičemž můj strýc byl zraněn do nohy tak, že dokonce, byl to mladý kluk tehdy, takže dokonce života kulhal. Takže já to mám, tu zkušenost, ne sice z Prahy, ale ze Staré Boleslavy, od osobních účastníků, protože můj děda byl francouzský legionář, takže byl pod kuratelou gestapa, no a tak dále. Ale zeptám se tě, Pepo, trochu jinak. Ty jsi říkal, že to bylo napříč spektrem. Já to vím, protože v té Staré Boleslavi tam byli lidi, o kterých jsem věděl, nebo jsem se dozvěděl později, že žili, ještě když jsem vynímal, bojovali proti těm Němcům v té nemocnici komunisti, jako byl můj strýc, zarytý Masarykovec, jako byl můj děda, bojovali tam baráčníci, sokolové, bojovali tam lidovci, agrárníci, a v podstatě všechny politické rozmíšky prvorepublikové zapomněli a táhli tam jako jeden šik z Čechů. A to nám tady, Pepo, strašně, strašně chybí. No, já navážu stejným směrem. Ty o mě, Vladimíre, víš to, co o mě dneska ví i spousta jiných lidí. My potřebujeme vytvořit široký politický blok, který se postaví za národní zájmy v ohroži. Proti našemu zatahování do válek, níž můžeme pouze ztrácet, proti dalšímu srážení do koloniálního postavení cizího krmelce a vazala, ale také proti znetvořování, mrzačení pravdy o našich dějinách. A já, jak tak objíždím republiku, teď jsem měl například hodně příležitostí kolem 1. máje a výročí osvobození počínaje Ostravou v dubnu až po jiná místa v republice, na Moravě, v Čechách a Prahu v těchto dnech. A mně se zdá, že ten trend znovu nabírá sílu. On je málo viditelný, média ho samozřejmě potlačují, neukazují, posmívají se mu mnohdy, cenzurují projevy toho všeho, co se děje. Ale já jsem mimořádně potěšen tím, že potkávám desítky, stovky, trochu si říct, dneska už i tisíce lidí, kteří dávají jasně najevo, že o něco takového stojí, hledají způsob, jak se do takové práce zapojit, a trošku ve zpoždění jsme my politici. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Ty jsi možná neslyšel můj, slyšel jsi moje slova? Slyšel jsem, já jsem právě čekal, že ještě něco dodáš. Ne, jo, tak jsme my politici, protože stále jakoby snaha vystrčit svoji vlastní politickou značku před ostatní mívá dost často navrch nad tím, co je dneska ještě mnohem důležitější. A já osobně věřím tomu, že my, kteří tou cestou půjdeme a budeme zdůrazňovat, budeme stavět ten společný zájem nad stranické rozdíly, nakonec prostě získáme a mnohem víc, a lidé si toho povšimnou. A mně se zdá, snad to nevyzní sebestředně, že to lidé vnímají docela výrazně i v mém případě. Já třeba do té kandidatury na Hrad záměrně jdu jako kandidát českých vlastenců na Hrad, a na mých prezentačních materiálech nikde nefiguruje logo strany, k níž patřím. Nesnad proto, abych tím zatloukl, kde názorově stojím, ale abych podal, řekl bych, ruku všem, kdo nepatří ke stejné politické značce, a jde jim o v zásadě shodné cíle. Já tím chci dát najevo, že pojďme prostě spolu. Já vám nevnucuji svůj světový názor. Já bych rád s vámi diskutoval a hledal, řekl bych, společné
společné cíle, které jsou mnohem důležitější než to, co nás dělí. Takže volím tuto taktiku, tento postup, to není taktika ve smyslu nějakého chytračení. A myslím si, že právě to má budoucnost. My jsme se na tom negativním způsobu nebo negativním směru přesvědčili o říjnových volbách. A já, když jsem se koukal do historie, tak jsem nikde Josefe nenašel, že by se dokázala opozice přenést přes to ego těch, takových těch králíčků, vůdcičků a předsedničků, a aby se něco udělalo společně. Mě docela fascinuje, když teď se dělají manifestace nějaké nebo demonstrace, kde ty organizátoři, ať je to kdokoliv, tvrdí, tady se na tom společně podílí 18 vlasteneckých stran. Ptám se tě, kde byly ty strany před volbami? Proč to nedokázali udělat před volbami, aby nepropadlo milion hlasů a nemuseli jsme být v situaci, jako jsme teď? Tak my jsme ty důvody v podstatě už uvedli. Je to určitá malichernost, je to soutěž, jak se to dá skloňovat, eg, když se jedná o ega, no tak soutěží spolu často různá ega. Jeden by chtěl řídit ty ostatní. Jsou to přitom často subjekty, které mají pár členů. My jsme jednou s Ivanem Davidem žertovali a s Lenkou Procházkovou, kolik by bylo potřeba autobusů na to, abychom tyto postavy, které stojí o jakousi vedoucí roli, abychom někam si opravili. Já říkám dva, Ivan zažertoval, že možná by stačil autobus jenom jeden. A tím vůbec nechci urazit, abychom si dobře rozuměli. Lidi, kteří to myslí dobře a nemají takové ambice, to je problém těch, kdo si myslí, že udělají nějakou kariéru někde politickou. Samozřejmě, že ji neudělají, naráží to znovu a znovu na ten týž problém. Jirka Kobza, pokud se nemýlím, jednou spočítal ještě s někým, že kdyby všechny tyto malé subjekty se jako slily do jednoho, tak by stejně nedali dohromady těch 5%. Tady musí najít společnou řeč, jak všechny tyto síly, tak pochopitelně politické strany, které mají širší záběry členskou základnu. A mezi ně patří samozřejmě SPD a KSČM, nebo KSČM a SPD. A já nevím, nakolik se podaří v těchto volbách dost prolomit, řekl bych, bariéry, které doposud bránily racionálnímu postupu společnému těchto dvou subjektů při vědomí všech názorových rozdílů, které mezi nimi jsou. A už jsem si vzal slovo. Je několik lokalit, kde zdá se, se podaří průlom. Já jsem velmi hrdý na, řekl bych, určitě osobní angažmá s cílem dosáhnout toho v Jihočeském Táboře. Zdá se, že tam vznikne do komunální voleb kandidátka s rozumným programem, kdy spojí síly levice sociální demokracie, naše strana, pochopil jsem, že i SPD, pochopil jsem, že i menší subjekty typu táborských vlastenců a podobně. A to je přesně to, co potřebujeme. Žel, takhle, něco podobného se snad rodí ve Znojmě. V Brně je také takový pokus. Zdá se, že bude mít úspěch, pokud je o kandidátky nejenom do magistrátu, do zastupitelstva celého města Brno, ale i do možná všech městských částí. A tak dále. Jsou to ale, přiznejme si, zatím spíše výjimečné případy. Čas běží a pokud nedosáhneme zásadnější změny, já osobně se obávám, že se bude opakovat znovu to, co se stalo i v parlamentních volbách. To znamená, že v celé řadě důležitých míst, hlavně těch velkých městských aglomerací, se může stát, že v podstatě žádná z vlasteneckých stran se do toho zastupitelstva nepropracuje. A to by byl obrovský neúspěch s velmi vážnými důsledky. Tak ale já bych se rád teď vrátil k tomu pražskému povstání. Pan primátor Hřib, pražský primátor Hřib, a musím říct, že mě osobně je proti srsti, když jsou ve vedení měst lidé, kteří nejsou citově spjatí s tím místem, tak prohlásil, že Rudá armáda 9. května
přijela fakticky do osvobozené Prahy, kterou osvobodili právě bojovníci při pražském povstání. Já mám jiné informace, jak to vidíš ty, Josefe? Tak to je samozřejmě šílená nehoráznost. Já bych snad měl zvolit ještě expresivnější slovník. Jestli snad pan primátor, jehož vzdělání je v úplně jiné sféře, nevím tedy na jaké úrovni, si myslí, že všichni čeští občané jsou takový hlupáci, aby uvěřili tomu, že když se valila milionová Schindlerova armáda na Prahu a kolem Prahy a že tato armáda by nakonec tu Prahu nezdecimovala prostě podobně jako dopadla třeba Varšava předtím. Pokud by proti ní stáli pouze, a tím nechci urazit nikoho z nich, účastníci pražského povstání, tak to předpokládá, že jsme všichni zřejmě zralí na, já nevím, prostě na průkaz o nesvéprávnosti. Na chocholouška. Tak, na chocholouška. To tím klíčovým faktorem, který vedl k tomu, že Praha nebyla zničena a vyvražděna, byla samozřejmě blesková akce prvního ukrajinského frontu vedeného maršálem Ivanem Stěpanovičem Koněvem, který už se podílel na dobití Berlína a ti chlapi už se tak radovali, že si trošku jako odpočinou a nepůjdou znovu na smrt. A v tu chvíli dostali rozkaz, že musí bleskově dorazit do Prahy, zachránit její obyvatelstvo a zachránit její čarokrásnou architekturu. A já jsem, když už jsem si vzal slovo, měl příležitost hovořit s osádkou, s jednou muži z osádky jednoho z prvních tanků, které běhly do Chodkovy ulice 9. května brzy ráno. Bylo to v roce 70, já byl mladý kluk. A já jsem se jich tak zdvořile ptal, velice zdvořile samozřejmě, jak bylo možné, že jeli do té zatáčky a nějak ani si neověřili, jestli tam nejsou protitankové zbraně. A tam, jak známo, došlo k tomu zásahu a úmrtí. Je tam ano. Ta pamětní deska. A to byli chlapi, kterým tehdy bylo méně než 50, protože bylo od války 25 let. Já myslím, že bylo kolem 45 do 50 let. Měli takový ten moudrý výraz fronťáků, kteří zažili obrovská dramata a takový ten velice dospělý výraz v očích. A oni mi tak zdvořile říkali, víš, no, kdybychom dobývali Berlín, nebo nějaké německé město, prostě, kde bylo i obyvatelstvo zasaženo fašismem, tak bychom vyslali dopředu nějakého průzkumníka, ten by shledal, že tam je protitanková zbraň, no tak by se přisunul někdo prostě do pozice, kde by nebyl sám ohrožen. Zdecimoval by prostě ten odpor a pak by teprve jeli do té zatáčky tanky. Jenomže nám Koněv zavelel, že máme jet hlava ne hlava. Nikde se nezastavil. Nehledě na vlastní riziko prostě do té Prahy dorazit a zachránit jí. Tohle, když člověk ví i od očitých účastníků, od aktérů této operace, tak se potom musí zamyslet nad tím, nakolik si pan primátor Hřib amputoval zdravý rozum a morál. Další taková věc je, a je to taky historický fakt, že první nápor těch těžkých německých jednotek, těch obrněných tanků a toho, zadrželi ve 12 hodinách, pokud mě paměť nemýlí, pokud se mýlí, mě oprav, prosím, právě vojáci osvobozenecké ukrajinské armády, nebo ruské armády, ROA, zkrátka generála Vlasova, a tady Vlasov nebyl, tady byl ten jeho nějaký jiný velitel. Buňačenko, přesně tak. A ti tady bojovali v podstatě, jak jsem se dočetl, 12 hodin. A za to chtěli si vybojovat v podstatě odpuštění u vítězné rudé armády, u té zrady. A podle starosty Řepory to byli právě Vlasovci, kteří zachránili Prahu. Jak to je podle tebe, Josefe? Tak Vlasovci přirozeně Prahu nezachránili. Vlasovci se delší dobu podíleli na velmi nepěkných věcech. Když ti z nich, kterým se podařilo se dostat do amerického zajetí, zažili trpké zklamání, protože Američané je s obrovským gustem vrátili sovětské armádě. A vrátili mimo jiné proto,
že když se bojovalo v Ardenách na přelomu roku 44 a 45, tak byly vysláni tyto jednotky i proti Američanům a nejenom, že jim způsobili nemalé ztráty, ale schovali se i ke zraněným Američanům a prostě k zajatcům válečním a tak dále v rozporu s mezinárodními normami a s tím, co se považuje za normální. Takže ta epizoda vlasovská v Praze pochopitelně byla velmi pragmatický cíl. Oni se potřebovali dostat bez větších problémů dál na západ, proklestit si cestu a jejich epizodická účast v pražském povstání sloužila právě tomuto cíli. V tom nebylo nic antifašistického, v tom nebylo nic vlasteneckého. To byla prostě alibistická akce, součást alibistického postupu, který z hlediska jejich tehdejší situace sice lze pochopit, ale určitě se s ním nelze ztotožnit. Další takovým mýtem, který tady zazníval, je, že jenom rozkaz Stalina zabránil americké armádě, která byla u Rokycan, tak zabránil rozkaz Stalina osvobodit tedy Prahu mnohem dříve, než dorazila do armáda. Já vím, že tam byla demarkační čára, která byla domluvena mnohem a mnohem dříve, ale zeptám se tě na jinou otázku. Tady pustočila Prahu i zbytek německé Luftwaffe o tom, že by tady byl zákaz létání amerických válečných letadel, bojových letadel, tak o tom se té Jaltě nemluvilo. Navíc sem jezdili, lítali úplně běžně za tu demarkační linii američtí hloubkaři, to byli piloti, kteří střílili do vlaků. Proč, Josefe, nepomohli američtí letci Praze, když mohli? Tady se prohánělo několik letadel úplně bez, dokud měli benzín, úplně beztrestně. Ano, máš pravdu, já jsem si dokonce nastudoval dokumentaci, která tu zůstala po nacistické represivní mašinérii. V posledních dnech dubna a počátkem května byly vydány naprosto brutální rozkazy k demolici celých městských čtvrtí v Praze a k ničení lidských životů i materiálních hodnot, které se nepodařilo dotáhnout do konce. Vzhledem z těch písemností samozřejmě Germáni odvezli sebou, ale některé se našly. A já jsem o tom kdysi napsal přímo z těch autentických pramenů docela zásadní stať, mohu tím mimochodem nabídnout. Můžeš jít třeba zveřejnit i... Ano, ano, pošle mi to. Vysílání. Někde ji najdu. To jsou autentické dokumenty, jak, je to celé na téma, jak, co Němci plánovali, co německá nacistická moc plánovala s námi Čechy. Počínaje rokem 39 až do květnových dnů roku 45. A ty máš pravdu, že to věčné vřískání o tom, že snad Stalin zakázal Američanům, aby nás osvobodili, má zastřít jiná fakta. To znamená například to, že až někam ku Praze dorazila průzkumná jednotka americká, viděla, co se tady děje, vrátila se, nevyslala na pomoc pražskému povstání ani žádnou vojenskou techniku, zbraně, nic. Stejně tak máš pravdu, že byly dosahu letecké síly americké armády, které mohly vést velmi efektivní boj proti, řekl bych, jednak proti letectvu Luftwaffe, které tu řádilo, ale samozřejmě nejenom mohly napadat pochodující kolony a tak dále, nic takového se nestalo. Čili je to bublina, která sleduje demagogické cíle a to, proč nedošlo k dohodě, nebo proč Eisenhower vyhověl námětům nebo žádostem generála Antonova, aby Američané po zemi nepřekračovali tu demarkační linii, to mělo naprosto racionální základ. Zkuste si představit, že armády, které krvácely proti nacistickému Německu, by se ocitli někde v situaci, že by mohli obylem střílet jeden po druhém. Ano, to byl hlavní důvod. To je prostě naprosto, kdo se v tom vůbec nevyzná a představuje si to jako hrvínek válku, no tak kafra všelijaké nesmysly, ale vojáci vědí velice dobře, že při rychlých pohybech vojsk v terénu by mohlo dojít velice snadno k neštěstím, který by litovali prostě obě strany. A kromě toho, pochopitelně, pojďme neskrývat i jinou část, velice důležitou část té otázky o součást. No, ano,
Tady se bojovalo i o to, kdo osvobodí. Kdo osvobodí kterou část Československa tehdejšího. Já jsem jednou stál před kamerou České televize, už je to nějakých asi 15 let. A proti mě stálo 6 pravicových historiků a poslanců a podobně. Byla tam tehdy se mnou mladička Kateřina Konečná, ale tíha toho, té přestřelky samozřejmě ležela hlavně na mě. A oni také na mě dotírali, jak mohl Stalin zakazovat. Já jsem se tak smál a říkám, pánové, počkejte. Stalin zakazoval americké armádě osvobodit Prahu v roce 39 a v roce 40 a v roce 41. A oni vřískali jak pavián, že takhle to nejde. Já říkám, jak nejde? Ta sovětská armáda krvácela 3 roky bez toho, že by někdo efektivněji pomohl otevření skutečné druhé fronty. A přicházela až sem. A vy teď máte starost, jakože když vykrvácí přes 10 milionů sovětských vojáků, tak že najednou byste chtěli jako tady sklízet nějaké plody. No takhle to prostě nechodí. To tak není. Stejně tak tomu přeci bylo. V postupu angloamerických vojsk tam, kam došli, také zásadně odmítali jak si ustoupit o jediný milimetr sovětské armádě. No tak to prostě v té válce bylo. Na sklonku války se rozhodovalo o poválečném poměru sil. To nemá cenu prostě nijak skrývat. Tak mě teda zase osobní vzpomínku. Mě vždycky vadí, když se zkresluje situace. Hrozně mi to vadí. Mě vadí, když se lže. Já jsem v roce 86, tak já jsem byl v soukromém domě, který jsem si postavil vlastníma rukama, takže jsem neměl žádnou domovní důvěrnici, která by mi to nařizovala, tak jsem nikdy nevyvěšoval na 9. května vlaječky. Ale v tom roce 86 jsem už věděl, že se to začíná s tím režimem naklánět, takže jsem vyvěsil před 9. květnem do oken nejdříve československou vlajku, vedle toho sovětskou vlajku, vlajku Spojených států, Velké Británie a Francie. To znamená všech 5 spojeneckých států, které společně bojovali proti Německu, nacistickému Německu. A představ si, že tam přišel tehdy příslušník SNB, co to jako má znamenat. A já jsem mu říkal, víte, já s tím dávám čest všem státům, které porazili fašismus a německý nacismus. Máte něco proti tomu? A on povídá, no, proti tomu nemůžu nic mít, ale radil bych vám, abyste tam nechali jenom tu československou vlajku a sovětskou vlajku. Bylo to v roce 86. A stejně tak mě teď vadí, že se tady vůbec v médiích nehovoří o tom, že Spojené státy osvobodili jenom 17% našeho území, zbytek Sovětský svaz, a to nehovořím o počtu obětí těch kluků a holek a těch vojáků mladých, protože Američanů je zdokumentováno, že na našem území zahynulo 116. Je to tak, Vladimíre, my oba přeci, abys to řekl v první části svého vystoupení, nás dva by jak těživ nenapadlo zlehčovat jednu jedinou oběť, ať kterékoliv uniformě. Přesně v životě by nás to nenapadlo. Když to někdo ohýbal tím či oním směrem, tak samozřejmě to není dobře a my s tím nikdy nebudeme souhlasit. Ale máš pravdu v tom, že stavět na roveň výkon a oběti obou klíčových armád, které se podílely na našem osvobození, je nehoráznost. To popravdě řečeno podstatně větší zásluhu na našem osvobození, než třeba americká armáda měla, rumunská armáda, a všichni to víme, tak je tu položila 10 tisíce. 33 tisíc tady padlo. Je součástí jaksi pravdivé mozaiky i to, že americká armáda nemusela vést na našem území žádnou větší bitvu. A bylo to dáno tím, že Němci prchali pochopitelně do amerického zajetí, protože na americké půdě válka neběžela. Nikdo neznásilnil jednu jedinou americkou ženu, nikdo neumučil tam nikoho. Spojené státy zůstaly mimo sféru nebo mimo zónu válečných operací. Mimochodem po válce někteří z jejich vrcholných představitelů kvitovali zcela otevřeně, jaksi pozitivně to, že díky hrdinskému boji sovětské armády
se nemohla válka přenést na americké území. Ty citáty jsou velmi šťavnaté a jsou od vrcholných amerických představitelů. Čili je to tak, Američané přišli k nám podstatně s nás, Němci k ním prchali a ne, že s nimi bojovali. Pokud bojovali, tak to byly malé epizody. A když bych chtěl být velký šťoura, tak bych dokonce srovnal dvě řady čísel. A tím nechci žádného Američana shodit osobně, který se na tom podílel, ani náhodou. Amerických obětí bylo, někteří říkají 116, někteří říkají 180, dobře, to je rozdíl relativně nevelký. Když si sečteš zároveň počet obětí náletů na protektorát, a teď nemám na mysli ty, které byly v době, kdy ještě mohli přinést nějaký oslabit nacistickou moc, její, řekl bych, výrobní potenciál, ale ty nálety na sklonku války, ale 14. února na Prahu, který skončil velkým masakrem, nálet na Plzeň v posledních dnech dubna. Na Kladno. Tak jenom tyto nálety způsobily mnohonásobně víc lidských obětí, než kolik amerických vojáků u nás zahynulo. U sovětské armády je to přesně obráceně. 144 tisíc padlých sovětských vojáků na našem území, kolem 500 000 docela vážně zraněných. A samozřejmě, že byly i civilní oběti válečných operací, které, když se účastnila sovětská armáda. Ale jejich počet byl neporovnatelně menším zlomkem sovětských obětí, čili tam to bylo v obráceném gardu, než v případě americké armády. Další téma, nebo to též téma, ale zdali z jiného pohledu. Naše slavná ministryně války, protože to je ministryně, která nás žene do války, tak to není obrany, ale války, protože nás nikdo v tom konfliktu rusko-ukrajinském neohrožuje, tak ta prohlásila, že již 70 let se slaví České republice konec války 8. května. To řekla ministryně obrany České republiky. Jak se na tohle na to fopa díváš ty? Paní ministryně postrádá elementární kvalifikaci v celé řadě jiných směrů. Prokázala to i v tomto případě. Samozřejmě důvod, proč je dnem vítězství a dnem našeho osvobození 9. květen správně a nikoli 8. květen, jsou dva především. Tak zaprvé, Praha byla osvobozena až 9. května ráno a nedojít k tomu bleskovému útoku, který stál jenom v Praze Sověty další stovky životů, tak jsme mohli dopadnout jako Varšava a ať už to pro Boha nikdo neskouší popírat. Německá mašina byla mimořádně mstivá. Kdyby neměla strach z bleskového útoku Koněvova frontu, tak jsme dopadli opravdu tragicky. A za druhé, ano, Hitler spáchal sebevraždu na přelomu dubna a května. Ano, německá vojska i v Berlíně si kapitulovala dříve než 9. května a došlo k opakovanému podpisu kapitulace, kdy zpočátku německou vojenskou mocí to podepisovali pouze anglosasové a sovětský důstojník nižšího ranku byl přizván a sovětská strana si právě vyžádala opakování toho aktu a za účasti vysokého představitele sovětské vojenské moci. A k tomu došlo na přelomu 8. a 9. května. Podle středoevropského času to snad byl ještě 8. květen, podle moskevského času už to byl 9. květen. Takže i z tohoto hlediska 9. květen je dne vítězství, dne osvobození. Jestli paní ministryně vykládá takové nesmysly, tak možná by si měl jaksi proškolit dějepise. A žel u nás došlo k změně z 9. na 8. května před nějakými asi 20 lety. Nerad musím říct si nahlas, že iniciátorem byl Miloš Zeman. Ano. My všichni starší, tak jsme vzpomínali na výročí osvobození, protože někteří takový ti šílenci tvrdí, že to nebylo osvobození, ale dobytí a že se tady chovali jak na dobitém území, to by to vypadalo jinak. Tak jsme to slavili 9. května. Jenomže ono se to jaksi dneska vůbec ta oslava, ať už 8. nebo 9. nehodí do krámu. Ty jsi se, jak jsi sám říkal, zúčastnil celé řady těch pietních akcí. Jak to probíhalo?
tyto akce? Tak všichni víme, že leckde státní či regionální moc v podstatě odpískala jakoukoliv důstojnou vzpomínku na sovětské osvoboditele. Je to děsivá hanebnost, je to děsivá zbabělost. Ti lidé by se za to měli stydět. Já třeba jsem hovořil v Ostravě už 30. dubna na velkém mítinku, byl jsem hrdý na počet účastníků, který uspořádala Ostravská městská organizace komunistické strany, poté, co Ostravská radnice zrušila tradiční obvyklé pietní akce u pomníku sovětských osvoboditelů, pak asi kilometr a půl odtamtud je ještě stále ku podivu sovětský tank, který připomíná, jak si na podstavci připomíná no, osvobození. Leckde se odehrály i vyslovené zhovadilosti postříkané sovětské památníčky červenou barvou, incident před ruskou ambasádou a tak dále. Já bych to shrnul zhruba tak. Nikdo nám po celé naše dějiny neposkytl tak neuvěřitelně obětavou a štědrou pomoc za cenu takových ztrát, takových útrap, jako Rudá armáda v roce 45. Po celé naše dějiny. A nikdo není dnes terčem tak ubohých, nehorázných, sprostých útoků, insinuací, jako právě ti, kdo nás zachránili před soukolí nacistické genocidy. To bude jednou, až přejde nějaký čas a toto bude neuvěřitelně temná skvrna v letopise počátku třetí dekády 21. století. Já zároveň chci říci, že si všímám, že je spousta lidí, kterým to vadí, kterým to nesedí. A byl jsem mimořádně potěšen vřelou reakcí třeba stovek lidí, které navštívili naše akce třeba 7. května v Terezíně. My jsme tam uspořádali velikou akci spolu s jinými vlasteneckými organizacemi. Já jsem měl příležitost vystoupit přímo na popravišti v té plé pevnosti. To je místo, které vzbuzuje obrovské emoce. Připomněl jsem tam i mladé levičáky, které Germáni neváhali popravit 2. května, tedy ano, já vím. Pratičce před osvobozením. To byla skupina mimořádně talentovaných, oddaných, angažovaných lidí. Jmenovala se Předvoj, působila už od roku 1942. Gestapo po nich šlo velmi intenzivně. Jeden čas údajně, mě se tomu ani nechce věřit, ale některé prameny to uvádějí, ta skupina měla až 10 000 členů napříč zemí. A 5 z nich, kteří byli drženi v tom Terezíně, bylo popraveno 2. května, právě na tom místě, kde já jsem se obrátil ke stovkám přítomných. A někteří to přežili, jenom proto, že táboře pro ně vypukla epidemie tyfu a Červený kříž naléhal i na německou okupační moc, ať část těch vězňů propustí. A to štěstí políbilo někdy v lednu nebo únoru roku 45 i 2 muže, kteří potom vynikli u nás ve vědecké sféře. Kratiš se připomenu jejich jména. Prvním byl Radovan Richta, akademik, šéf Ústavu pro filozofii a sociologii Československé akademie věd a šéf týmu, který napsal průlomové dílo Civilizace na rozcestí. Vyšlo v roce 1966 a bylo to, řekl bych, nejcitovanější dílo z našich společenských věd napříč světem, a to i takovými veličinami, jako Daniel Bell, který věnoval té knižce, té studii celou kapitolu své knihy, krátce na to vydané. A druhým byl Karel Kosík, filozof, který v roce někdy 62, jestli se nebyl to, nebo 61, přednesl průlomový velký referát na filozofickém kongresu ve francouzském Royaumont a pak z toho sepsal, na tom základě sepsal knížku průlomovou, která se jmenovala Dialektika konkrétního a vyšla, jestli se nemýlím, v roce 63. Ale malinko jsem odbočil. Já jsem prostě, když jsem domluvil, tak ti lidé pak odcházeli, tam byla taková úzký profil jeden prostě, takže museli všichni procházet kolem mě. A já jsem tam vydržel asi 3/4 hodiny, jeden za druhým ti lidé, a zdaleka nejenom členové komunistické strany, mě třásli rukou, moc mi děkovali, říkali, že
cítí, že musíme touto cestou dát prostě síly dohromady a že už to tak nemůžeme nechat. Prostě cítil jsem neobyčejně povzbudivý, hřejivý, takový vánek dobré vůle a odhodlání si nenechat už plivat do tváře, jak pokud jde o naše dějiny, jak pokud jde o to, kudy naše dějiny vedly kupředu, kdo nám v tom pomáhal a kdo nám v tom škodil a samozřejmě i pokud jde o jakousi nápovědu této naší nedávné historie pro to, co a jak máme dělat teď a s čím a jak se máme rozejít. Čili z tohoto hlediska ty letošní oslavy byly takovým zajímavým kontrastem. Z jedné strany zhovadělosti a ignoranství a sprostota všeho druhu a z druhé strany narůstající vůle poctivých lidí to tak nenechat a spojit síly prostě za něco lepšího. Ještě bych tady chtěl se zeptat na jinou, na další věc. Je zajímavé, aspoň jak jsem hledal v dokumentech a v dokladech, že po celou dobu existence protektorátu Bremen und Meeren, tak angloamerické letectvo nebombardovalo naše průmyslová centra. A dokonce vylítli Američani na plzeňskou Škodovku, ale nacisti postavili takovou maketu a ty Američani bombardovali tu maketu. A potom jsem se dočetl vzpomínky jednoho válečného pilota amerického, který se dožil asi 98 let, který tam prohlásil, že oni to věděli, že bombardují makety. Ale co bylo zajímavé, 8. března, jestli se nemýlím, ty to určitě budeš vědět, byl v osvobozených Košicích vyhlášen vládní program, ve kterém se počítalo se znárodněním průmyslu. A protože americké korporace a konglomeráty vlastnili předválečné akcie, například plzeňské Škodovky, pražského, než potom to bylo ČKD, tady kladenského Poldi, tak oni zjistili, že o ty své majetky přijdou a podívej se hned na to, velmi krátce na to začaly nálety právě na tyto objekty před koncem války, když už každý člověk na světě věděl, že hitlerovská fašistická kobyla už mává nožičkama nahoře. Tak máš pravdu. Byl vyhlášen košický vládní program. Pokud se nemýlím, tak to bylo počátku 4. nebo 5. dubna, ale to je detail. A ten říkal jasně, co se bude dít s velkým průmyslem a bankami. Což mimochodem naši anglosaští partneři mohli vědět už z publikací doktora Edvarda Beneše, počínaje rokem 1942, a dokonce z jeho přednášek na Chicagské univerzitě od února do června roku 1939. Já malinko odbočím. Edvard Beneš, když musel opustit republiku po Mnichově, tak se v Británii cítil velmi nekomfortně, protože Británie podepsala mnichovský diktát. Ano. A byl tam, cítil se tam jako takové nechtěňátko. A kdo si mu pomohl, aby strávil od února do června 39 čas přednáškami na Chicagské univerzitě. A Edvard Beneš už tam přišel s koncepcí úplně jiného Československa. A součástí té koncepce bylo například znárodnění bank, kdy on říká jasně, že finančnictví, peněžnictví nesmí být zdrojem privátního zisku, musí sloužit prostě potřebám celé společnosti a má tam celou řadu dalších požadavků, které nakonec se prosadily v onom košickém vládním programu, které souzněly do značné míry s tím, co razila československá levice, jak komunisté, tak tehdy z velké části i sociální demokrati. A tak mimochodem ty věci, tyto všechny myšlenky vyšly poprvé souhrně knižně v roce 1942 v létě, tedy ještě před porážkou Hitlera u Stalingradu v Británii pod názvem Demokracie dnes a zítra. Pak to pod tím samým názvem vyšlo v podrobných úpravách i po osvobození Česky. Je to mimořádně zajímavé čtení. A já to vzpomínám prostě proto, že toto nebylo neznámo Američanům a britské moci. Takže jestliže košický vládní program potvrdil totéž,
tak máš samozřejmě svatou pravdu, že motivace našich antihitlerovských spojenců z anglosaského světa se dramaticky změnila a velmi markantním příkladem toho, o čem hovoříš, je nálet na plzeňskou Škodovku v poslední dekádě, tuším, že dokonce až 27., ale nebudu to tvrdit s jistotou, dubna, kdy ta Škodovka dostala velmi těžké zásahy. A mimochodem tam zahynula i spousta lidí. To nemělo absolutně žádný přínos pro boj proti fašismu. Byl to projev toho, o čem hovoříš, jinak se to prostě hodnotit nedá. Další taková věc, která v tomto směru je nejasná. Spojené státy potom nabídly po válečné Evropě takzvaný Marshallův plán. Československo tehdy se podle Jalské konference dostalo do sféry Sovětského svazu, do sféry vlivu, a to se v podstatě až do 90. let na světě dodržovalo, tak k tomuto Marshallovu plánu nepřistoupili. Já jsem se nedávno také dočetl, že by prý obnova Československa poválečná probíhala mnohem lépe a rychleji, kdybychom Marshallův plán a dodávky, které s tím byly spojené, přijali. Jak to vidíš ty a jaké máš informace právě o tom důvodu nepřijetí? Vladimíre, Marshallův plán je strukturovanější téma. To není černá nebo bílá, to řekněme rovnou v úvodu. Samozřejmě, já o tom vím. Československá státní moc, vláda, zprvu jednala o tom, že by přijala Marshallův plán. Nicméně už před návštěvou vládní delegace, včetně Jana Masaryka v Moskvě a setkání s Josifem Vissarionovičem Stalinem, se dožadovala podstatně detailnějšího rozkladu podmínek poskytnutí Marshallova plánu. A nedostávala je. Je pravda, že když dojeli do Moskvy, tak jim sovětské vedení předestřelo docela jasný obrázek toho, v čem ty podmínky budou spočívat. Mimochodem to nebyla žádná lež, to byl velmi pravdivý obrázek. A československé vedení změnilo názor. Takové ty názory, že výkřiky, že tak učinilo pod nátlakem a podobně, to bereme s velkou rezervou, protože bylo to před mnoho měsíců před únorem 48 a tady panovala parlamentní demokracie víceméně tradičního typu a liberálního, a tvrdit, že si tady někdo by mohl něco jako vynutit, to je prostě totální nesmysl. Začnu od konce. 5% částek uvolněných na Marshallův plán bylo určeno pro práci amerických tajných služeb. To se dodnes zatlouká od rána do večera, prostě nikdo to nechce říct si nahlas. Bylo to tak. Ta práce tajných služeb, to nebylo jenom nějaké pozorování čehosi. To byla práce vlivových agentur, které obsazovaly důležité státní posty, subvencovaly rostodivné operace a tak dále a tak dále. V Itálii to pak byla dokonce operace Gladio, která zakládala i teroristické skupiny a fiktivní teroristické akty a přípravy připisované levici italské a teda a teda. A vrátím-li se k ekonomické podstatě všeho, tak já doufám, že nikdo nebude popírat, že vstup Spojených států do německé ekonomiky na bázi Marshallova plánu znamenal obrovskou expanzi amerického kapitálu, který spolikal velké, řekl bych, akciové podíly, klíčové kontrolní balíky akcí ve většině rozhodujících německých podniků. Mnohé z nich tam mají ten vliv prostě dodnes. To samé by čekalo pochopitelně československou ekonomiku. Já si netroufnu tvrdit, jak by to přesně si dopadlo, to mě nepřísluší. Nicméně nemít na zřeteli tyto velice významné aspekty Marshallova plánu by bylo naivní. Byl to plán, který sledoval politické cíl. George Marshall byl za druhé světové války náčelníkem generálního štábu, ono se jmenuje v Americe, jinak je to spojený štáb náčelníků štábu. A pak se stal ministrem zahraničí, ten plán se jmenuje podle něj. A když si přečtete projev George Marshalla, jímž uváděl tento plán v kongresu, tak jenom naprostý naivka
si nepovšimne jasných politických akcentů a politického zadání toho plánu, který měl očividně vtáhnout příslušné země do ekonomickou a politickou kontrolu Spojených států. To nebylo cílem většinové československé veřejnosti tedy. Pokoušili se někdo vytvářet opačný dojem, tak neříká pravdu. Poslední dotaz na tvůj názor. Víme dobře, že poválečné rozdělení Evropy se konalo na velké konferenci v Postupimi. Velkým jakoby překvapením bylo, že během této konference musel odejet Winston Churchill, který prohrál ve Spojeném království volby a nahradil ho Attlee, který tam byl jako jeho, řekl bych, podpora. A je to proto, že Winston Churchill ztratil důvěru Angličanů kvůli jeho názoru, že by se měla znova vyzbrojit víc než milion dobře živených zatím německých vojenských zajatců v západní Evropě a společně by měli spojenci vyrazit okamžitě do války proti Sovětskému svazu. Tomu prohrálo volby. A následně pronesl projev v tom Fultonu, ten známý projev. A mě by zajímal tvůj názor na konání Winstona Churchilla. Winston Churchill je politikem, který si zaslouží v řadě směrů respekt, ale zároveň politikem, který způsobil své zemi i celou řadu velice vážných porážek. Počínaje velmi neúspěšnou vojenskou operací za první světové války, v podstatě v zóně Bosporu, kdy obětoval 10 000 australských vojáků nesmyslných útočných operacích. Já jenom dodám, operace Gallipoli. Tak, operace Gallipoli, správně to říkáš. Přes řadu jiných věcí, až po fakt, že druhou světovou válku vedl způsobem, který byl samozřejmě mnohem úctyhodnější než politika Chamberlaina a další Halifaxu před Churchillem, nesporně. Nicméně dostal Británii do velmi závislého postavení vůči Spojeným státům, zadlužilý a v podstatě jí zbavil šance mít i nadále tak velké koloniální panství napříč světem a tak dále. Jen tak pro zajímavost, jestliže Sovětský svaz dostal od Spojených států dodávky na bázi Lend-Lease, na bázi smlouvy o půjčce a pronájmu, v hodnotě 10 až 11 miliard tehdejších dolarů, pak Británie jich dostala za 30 miliard dolarů, což vnáší mimochodem významný korektiv i do úvah na a jiná témata. Máš pravdu, že Winston Churchill byl zavilý antikomunista a vymyslel na jaře roku 45 plán pod krycím názvem, velmi tajný plán pod krycím názvem Unthinkable, tedy řekněme nemyslitelné. Nebo ano, nemyslitelné, ano. A ten plán, to říkáš správně, měl tak neuvěřitelně cynický záměr spojit síly britských a amerických divizí v Evropě, spojit je s velkým množstvím německých vojáků udržovaných, v zajetí udržovaných víceméně v bojeschopném stavu. To znamená, že i vojenská technika byla poblíž, v případě, že by k tomu došlo, tak by mohli nastoupit. A třeba dodat, že součástí té útočné formace měly být i protikomunistické polské jednotky. A ten útok měl začít, je to až neuvěřitelné, 1. července 1945. Ano, ano. Necelé dva měsíce po vítězství nad hitlerovským fašismem. Churchillovi to museli rozmluvit i vysocí britští generálové. Já jsem o tom psal ve své knižce, mám tam jejich citáty, která se jmenuje Dějiny psané kuráži a přepisované zbabělci, kdy mu vysvětlili, že by britské veřejné mínění by mu něco takového prostě neodpustilo, že by narazil doma. On to stáhnul na poslední chvíli. Čili důvodu toho, proč přestal být premiérem ke své velké nevoli, bylo víc a byly to i tyto útočné prostě záměry, které měl vůči Sovětskému svazu. Sovětský svaz mimochodem podnikl velice bleskové přeskupení svých jednotek v Evropě a
To byl další důvod, proč od toho plánu Anthony-Cable bylo upuštěno. Další dobu se mělo za to, že se jedná o jakousi konspirační teorii, ale potom podle britského archivního práva byly uvolněny dokumenty, dokládající, že skutečně tento plán existoval. Už někdy, mám dojem, před nějakými 15 lety, tak pochopitelně, že se na ně vrhli kvalifikovaní historici a učinili z toho věc veřejnou. Takže dnes tvrdit, že snad Churchill něco takového neměl v úmyslu, by byla prostě hloupost. Máš pravdu, že to prohrál, on to nečekal, ale nevrátil se do postupy. On se vrátil k moci ještě potom později, ale to by bylo dlouhé povídání. Dobře, na další povídání, přesně tak. Pepo, protože se blíží 8 hodina, tak velice krátká otázka, krátká odpověď. Je pro český lid výročí osvobození republiky podle tvého národu stále protchnuto díkem za to, že tady vůbec naše generace může být, a nebo už se český národ totálně zblbnul a odmítá přiznat toto vítězství Rudé armádě? Jak to vidíš podle zkušenosti ty? Já jsem přesvědčen, že desítky a desítky procent lidí starší a střední generace samozřejmě vědí, jak to bylo. Nikdo jim to z hlav nevykouří a nevytluče. To, že se třeba ostýchají to dávat někde najevo, to je vina dnešního nátlaku zavilých rusofobů, kteří prostě chtějí za každou cenu vyvolávat napětí, konfrontaci s Ruskou federací. A máš pravdu, že mladší generace je natolik mnohdy dezinformovaná a zmanipulovaná, že o tom má velice chatrné vědomosti a dokonce někdy vědomosti obrácené vzhůru nohama. To je hanebnost, ale ona se netýká zdaleka jenom roku 45 nebo prostě do druhé světové války. Dnešní i maturanti, a dokonce absolventi různých bakalářských a magisterských kurzů na vysokých školách, mají vůbec o našich dějinách mimořádně chatrné vědomosti. To, na tom se pracuje systematicky. Takoví lidé si neumí zařadit do správných souvislostí to, co se odehrává dnes. To je logické. Orwell o tom napsal pozoruhodná moudra ve své epochální románu 1984. Je to tak, jak říkáš, ale mě, když už ještě než se rozejdeme na krátkou přestávku, mě děsí dvě věci, Vladimíre. A ty jsou snad ještě horší. První, když Rudá armáda porážela nacismus, tak nikdo nerozlišoval, který národ tam jako zrovna, příslušník kterého národa v té uniformě je. Byli to Rusové i Kalmici, byli to Ukrajinci i Kazaši, byli to Litevci i, já nevím. Dokonce Mongolové. Mongolové, tak. Nikdy nikdo, prostě bylo to společné vítězství. A teď, když jsme se účastnili některých akcí i mimo Prahu, tak docházelo k naprostým nechutnostem, kdy zazněla třeba známá píseň Svatá válka a někdo tam vytáhl historický prapor vítězství nad fašismem a vrhli se na nás, já to fyzicky zrovna nebyl, lidé prostě z Ukrajiny a chtěli se prát a prostě protestovali proti tomu. Já jsem na to zíral a ptali jsme se pro Boha, vy nejste hrdí na vítězství nad hitlerovským fašismem, vy jste byli jeho součástí. Vy jste proti, no pokud jste proti, tak tím dáváte najevo právě to, co český mainstream se pokouší lidem prostě si překřičet a zatajit. To je šílené, ale ještě děsivější snad, neméně děsivá jiná věc. Víš, my jménem státní moci této země se vykřikuje, jsme ve válce. No. A dokonce my jsme nuceni k tomu, abychom tomu nějak přizvukovali a kdo se tomu postaví a uvede nějaké konkrétnější argumenty, tak mu pomalu hrozí jako trestní stíhání. A já se znovu ptám na hlas. Kdo dal dnešním ministrům právo vykřikovat takové věci? Za druhé, stalo se snad už někdy v minulosti, že by se jménem naší země vyhlašovala válka jaderné velmoci? Že by i ministři tlachali v rozhlasovém vysílání o tom, jak je třeba svrhnout
vládu jaderné velmoci, případně zabít jejího prezidenta. A někteří o tom tlachají dokonce v rozhlase s dětmi. Ano, což ano, jsou věci naprosto nevídané. To je hazardérství nejhoršího druhu. A já spotkávám bohužel lidi, kteří to jako se s tím stotožňují. Je docela známa moje přestřelka se senátorem Hilšerem, který mimořádně nevychovaným hulvátem, který se mnou v televizi si dával najevo, že on by byl rád, kdyby se zkrátila doba doletu jaderných zbraní na Moskvu, a když jsem se optal, co by pak dělal s těmi odvetnými údery, tak na mě pokřikoval, že ať nestraším lidi, že Rusům nelítají ani rakety, v podstatě to řekl trošku jinými slovy. Včera před hlavním nádražím jsme měli takový meeting a přistoupil ke mně muž, a když zjistil, že kandiduji na to, na co kandiduji, tak se mě ptal, jestli jsem ochoten bojovat za naši svobodu i tím, že porazíme Rusko. Já jsem říkal, počkejte, vy chcete porazit jadernou velmoc? Ano. A to já ne, já bych nerad jako tady jadernou válku. A on mě obvinoval ze zbabělosti, že nejsem připraven bojovat za naši svobodu tím, že povedu válku s jadernou velmocí. Vladimíre, to jsou věci, které prostě jsou naprosto nevídané v našich dějinách. Ano, nevídané. Naprosto nevídané a krajně nebezpečné. A bohužel, to není nějaká lidová iniciativa. Jestli paní ministryně obrany je schopna vydat k výročí osvobození, já nevím, co to byl nějaký rozkaz, já jsem viděl jeho text určený příslušníkům armády České republiky, a v něm se říká, teď budu volně reprodukovat, že je třeba se na Rusko dívat jako jinak než v minulosti a být připraven na to, že možná budeme, naše armáda bude s Ruskem prostě povede válku, bude bojovat. To je tak šílené o něco, že prostě je to s jadernou velmocí. Vladimíre, pamatuješ, že by byly války v Indočíně a jinde, miliony mrtvých, že by snad někdo jménem Prahy vyhlašoval válku Spojeným státům? Že by říkal, že tam máme svrhnout jejich vládu a že zabijeme jejich prezidenta Nixona nebo někdo. Já jsem v životě nic podobného nezažil. Teď je to prostě na denním pořádku. Já to mám proto, Josefe, na závěr našeho prvního povídání jedno úsloví. Myš, která řvala. Asi tak. Takže, vážení přátelé, Josef, děkuji ti za první hodinu povídání. Budeme pokračovat a budeme pokračovat o dotazy a telefonáty od posluchačů. No a my si teď dáme přestávku 4 hodinky a já tady pustím zmiňovanou svatou válku od Alexandrovců, protože pro mě už od dětství mi to připadalo jako chorál. Měl jsem při těch pořadech s Bertem Lancasterem v televizi tehdy, tak jsem měl vždycky husí kůži. A tak si teď poslechneme a za 4 hodinky opět naslyšenou, ano? Ano. Je po přestávce a já volám Josefa Skálu. Josefe, slyšíme se? Ano, slyšíme, Vladimíre, dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer. Tak my jsme ještě sice měli jedno téma, ale protože tady je ohromná spousta dotazů, tak já přikročím rovnou k dotazům našich posluchačů. Tak tady první. Zdravím, pánové, mohl by prosím pan Skála osvětlit, jak se Jugoslávii podařilo vymanit se z vlivu Sovětského svazu a uchovat si svou suverenitu? Žádnému jinému satelitu z východního bloku se to později již nepodařilo. V čem byl v případě Jugoslávie onen rozdíl? Děkuji a přeji pěkný večer, píše Ondra z Prahy. To téma není černobílé a pokud bych na něj chtěl reagovat jaksi vyváženě, tak by si to vyžádalo mnohem větší čas. Jugoslávie nesporně, zkusím to velmi krátce a tím pochopitelně toho zdaleka ne celé obsáhnu. Jugoslávie se z velké části dokázala osvobodit od nacismu sama. Měla velmi silný v podstatě komunistický odboj protifašistický, kterým se hrál legendární roli i Josip Broz Tito. Po válce procházela takovým zvláštním obdobím, kdy například nás v Československu a leckde jinde kritizovala z velmi radikálně levicových pozic, že neznárodňujeme hned a tak dále a tak dále. Pak se to zase otočilo. Došlo ve vztazích mezi Sovětským svazem a Jugoslávií k vyostření určitého konfliktu. Nakonec s obou stran to bylo si přes čáru. Chci zdůraznit, že s obou stran, já jsem byl v muzeu jejich
viděl jsem, jak prostě se k tomu stavěli. A přiznávám, že i ze strany Moskvy to nebylo úplně košer. A Jugoslávie pak začala hrát roli jaksi někde mezi oběma bloky. Snažila se z toho těžit. Leckdy se jí to vyrazilo. No a pak se jí to nakonec vymstilo. Přiznejme si, že to, co se stalo z Jugoslávií na 90. letech, byl takový zvláštní bumerang. Té specifické role po desítky let předtím. Já to neříkám s nějakou škodolibostí, neříkám to s radostí. My jsme byli vrženi tam, kde jsme dnes, způsobem, který je sice nedůstojný, ale neznamenal velké krveprolití. V případě Jugoslávie tomu tak nebylo. Omlouvám se, mám-li vyhovět dalším otázkám, těžko můžu teď pokračovat. Tak jdeme teda dál. Ono by to bylo na další téma, já o tom vím. Určitě. Tak tady další otázka. Zdravím, dobití byli nacisti. My ostatní jsme byli osvobozeni. Kdo tvrdí, že jsme byli dobiti, patří z mě do té první skupiny, píše Lubomír. Řečeno velmi hezky. Já jsem se už před téměř 20 lety utkal mimo jiné s Vondrou Mladším v jednom rozhlasovém pořadu a ten člověk tam pronesl strašlivou větu. Zněla, já si pamatuju téměř do slova. Hitlerovi stejně ze všeho nejvíc budu vyčítat, nebo vyčítám to, mám za zlé to, že pustil ty bolševické hordy až do středu Evropy. Já si myslím, že ta věta nevyžaduje žádný komentář a sděluje to, co je to takové krásné kouzlo nechtěného, to, co se normálně tyto síly snaží všelijak zastírat a okecávat, tak tady ve víru té prudké debaty pan Vondra vysknul nálas to, co má zůstat velkým tajemstvím. Já si myslím, že to nevyžaduje velký komentář. Jestli na Hitlerovi bylo nejhorší to, že pustil bolševické hordy, jak říká Andriocitova doslova, do středu Evropy, to je ovšem v antifašismu s velmi zvláštním ražení. Já bych se jenom chtěl zeptat pana Vondry, jestli zná dokumenty z konference ve Vanze. No, správně, Vladimíre. Protože tam se o nás také jednalo, že jo? Ano. Takže... Ale kde jinde, já jsem ti slíbil, že ti pošlu, já to najdu a pošlu ti ten výběr, nebo jak to řekl, přehlídku nacistických dokumentů o tom, co plánovali s námi Čechy. No ano, je to potřeba, aby se to přečetlo, aby to lidi věděli, protože se na to zapomíná a zapomíná se na to úmyslně. A já tvrdím jenom jednu věc, že nebýt toho, že druhá světová válka dopadla tak daleko, tak jak dopadla, tak bychom my dva tady spolu dneska určitě nehovořili. Velmi pravděpodobně bychom tady nebyli, máš pravdu. Ostatně Edvard Beneš už ve svých mnichovských dnech napsal, že Mnichov sám nás vydal nacistické mašinérii na dlouhé roky. Míněno Mnichov ze strany anglosaských liberálních a francouzské liberální, formálně liberální moci. Ano, ono už to o tom vypovídala slova Chamberlaina v anglickém parlamentě, když prohlásil na některé výtky poslanců, že zradili malou zemi ve střední Evropě, tak on prohlásil. Československo? Znáte ho vůbec někdo? Víte, co tam lidi žije za lidi? Jak se spolu mluví? A kvůli takovému malému státečku vy byste chtěli hnát Anglii do války? A tady musím zase pochválit Winstona Churchilla, který prohlásil, že co se týče Mnichova, tak Anglie byla na rozcestí, mohla si vybrat mezi hanbou a válkou a vybrala si hanbu i válku. Ano, řekl to velice přesně. Kratičce jenom, Vladimíre, dodatek. Před pár týdny vyšly velmi pozoruhodné deníky Ivana Majského, sovětského velvyslance Británii od roku tuším 24 nebo 6 až do v podstatě do konce války. A tam je to zákulisí britské politiky i ve vztahu k Československu a k Mnichovu a tak dále mimořádně detailně popsáno. On to z jeho autentických deníků sestavil jakýsi izraelský muž jménem Gorodecky. Sám Ivan Majský byl také židovského etnika.
co má Jachnický původně, nebo tak nějak. Je to velice zajímavé čtení. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Richard Susti. Já bych se chtěl zeptat na názor pana Fkály ještě, když tady už skončila v Evropě válka, tak potom ještě se Rudá armáda přesouvala na druhý konec úplně země, k Japonsku, na válku s Japonskem. A chci se zeptat, jestli pak to dokončení ty války v tom Japonsku bylo nutné tam použít tu jadernou zbraň? Dobrá otázka. Velmi správná otázka. Děkujeme, poslouchejte odpověď rádiu. Děkuju, nashledanou. Tady vlastně se vracíme i k tomu, proč Američané, Eisenhower a další nebyli nějak razantnější v závěrečných fázích války ve středu Evropy. A protože na Jalské konferenci ano, se Sovětský svaz zavázal, že do 3 měsíců od ukončení války v Evropě zasáhne proti japonskému militaristickému režimu. Zasáhl proti němu striktně podle této dohody velice masivním úderem vůči armádě, která byla na asijské pevnině, nikoli na japonských ostrovech. Tam byla soustředěna největší masa japonské armády. A Američané shodili 2 jaderné bomby. Mimochodem, minimálně v jednom případě to bylo na město, kde v podstatě žádné ani velké japonské vojenské síly nebyly. A je notoricky známo, že to byl akt, který měl z jedné strany snížit roli Sovětského svazu na porážce Japonska, ale zároveň to měl být vzkaz Moskvě, že my, Američané, nyní máme zbraň, kterou vy zatím nemáte. Byl to pokus o jakési vydírání. Pochopitelně, že to byl akt, který těžko snese omluvu. Po válce se o tom sice tak mluvilo, ale zároveň se jaksi respektovalo, že Američané byli, nebo Spojené státy byly součástí antihitlerovské koalice. Tehdejší zdůvodňování toho, proč byly shozeny obě jaderné pumy, se odvolávalo na kalkulaci, že pokud by měli Američané dobývat japonské ostrovy konvenčními prostředky, takže by přitom padlo více než 1 000 000 amerických vojáků. Někteří s tím souhlasí a jiní to považují za účelovou demagogii. Já bych to, jestli dovolíš, Josefe, doplnil. Já jsem k tomu četl nějaké materiály, podotýkám, ze Spojených států. Jo? Bylo to na webech amerických. Ono to bylo tak, že když skončila válka v Evropě, tak se jednalo o míru mezi Spojenými státy a Japonskem. A Japonsko tehdy bylo ochotno kapitulovat s jednou jedinou podmínkou, aby nebyl jejich císař Hirohito postaven před soud a nedej bože popraven, protože je pro ně v podstatě božským. Američané toto odmítli. Odmítli to proto, protože potřebovali vyzkoušet, za prvé, jak si říkal, jako varování Sovětskému svazu, a za druhé potřebovali v praxi vyzkoušet atomové pumy a museli být 2, protože každá byla jiná. A proto ten mír odmítli. Není pravdou, že Japonci kapitulovali okamžitě po svržení druhé atomové bomby. Japonci kapitulovali až tehdy, když ta kvantunská armáda, milionová armáda, byla jedním obrovským úderem Rudé armády v podstatě smetena z povrchu zemského. A hrozil masivní útok sovětské armády na japonské ostrovy. Teprve pak přistoupili k té kapitulaci a teď si největší paradox je, že tehdy po použití 2 atomových bomb Američani souhlasili s tím, že nebudou vůbec, naprosto vůbec stíhat císaře Hirohita, taky ho nestíhali a klanili se mu v roce 1964 američtí atleti, když císař Hirohito slavnostně otevíral olympijské hry v Tokiu v roce 1964. Tak tohleto jsem se dočetl já tedy na amerických webech. Některý. Máš svatou pravdu, Ludmíre.
reálný přínos sovětské ofenzívy proti kvantumské armádě co do počtu zničené techniky likvidovaných japonských vojáků a počtu zajatců byl mnohonásobně větší než reálný přínos americké ofenzívy v závěru války. Je to přesně to tak, oni normálně je převálcovali, jo, a přitom Japonci jsou fanatičtí bojovníci, ale proti rozjeté a zkušené rudé armádě neměli vůbec žádnou šanci. Takže takhle to v podstatě bylo a já jsem to tady musel zkrátka říct, protože to jsou fakta, která jsou neoddiskutovatelná, ať se to někomu líbí nebo ne. Jdeme dál. Kdybych se dnes dostal do Ruska, velmi bych tutlal, že jsem Čech, abych se nemusel propadnout hanbou. Je mi 71, ale to, co se děje tady, je nablití. Zdraví Pavel z Jičína. Josefe? Je to tak, no tak jestli někdo zbaví Valentinu Tereškovou čestného občanství českých Budějovic. No. Kosmonautku, první ženu ve vesmíru. Valentina se k tomu vyjádřila velice vtipně komentářem, že čeká, jestli v Českých Budějovicích ještě někdo třeba neskusí popřít, že v tom kosmu byla. Hmm. Jo? A jestli primátor pražský, pokud se nevím, je to on, chce zbavit čestného občanství Ivana Stěpanoviče Koněva, muže, který je naprosto unikátním vojevůdcem druhé světové války, protože zvládnul tři věci, kromě spousty jiných, teda být jedním z dobyvatelů nacistického Berlína, osvoboditelů Osvětimi a osvoboditelem Prahy. Takže to překračuje úplně všechny meze. Ti lidé si amputovali slušnost, morálku, charakter, zdravý rozum, prostě všechno, co dělá člověk, co člověka pozvedá ze zvířecí říše. A já bych zase ještě dodal, to možná ani pan primátor Hřib neví, ale maršál Ivan Koněv byl jeden z mála vysokých vojenských představitelů, kteří nesouhlasili s vojenským vpádem spojeneckých vojsk Varšavské smlouvy v srpnu do Československa. On s tím nesouhlasil. A tohle ty lidi, kteří ho tady hanějí a sundávají ty sochy, tu jeho sochu a všechno možné, snad ani nevědějí. Je banda ubožáků. Přesně tak. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Pepa ze severu, zdravím váženého hosta a budoucího, doufám, prezidenta našeho, pana Skálu. Dobrý večer. Hezký večer. A je to opravdu šílený, co se tady děje, ale mě zaujal včerejší tiskovka Roberta Fica, protože ten je tam opravdu na Slovensku, toho chtějí zavřít, tomu hrozí kriminál. A on to řekl na rovinu, že to, co se děje na Ukrajině, je čistě americký zájem. Jo, a že prostě se diví tomu, že Evropská unie slepě věří Američanům a nás tahá vlastně tím pádem do těchto veškerých situací. Takže to je všecko jenom politika neschopných lidí, kteří prostě se dostali do té Evropské unie a my k tomu tiše prostě furt jenom jsme přihlíželi, ale myslím si, že to období, kdy opravdu hodně lidí prohře, se opravdu blíží kvapem. Takže hlavu vzhůru a držím vám palce všem, krásný pořad, nás osvobodila ruská rudá armáda a tak to je a tak to bude vždy a mějte se moc hezky a dobrou noc přeji. Dobrou noc. Díky moc, to nevyžaduje velký komentář. Já jsem rád, že i lidé, jako je Václav Klaus, náš někdejší prezident, dokáží zachovat chladnou hlavu a realismus ve vztahu k těmto otázkám. A Václav Klaus, vděčíme mu za to, že i on se svým majestátem někdejšího prezidenta neváhá opakovaně říkat ve veřejném prostoru, že válka na Ukrajině je střetem mezi v podstatě dvěma jadernými velmocemi a ze strany Spojených států celou se v podstatě Severoatlantickou aliancí, vedená zatím rukama ukrajinské armády a dalších zemních složek. A životy jejich vojáků. A v životy jejich vojáků. A teď jde o to, když to řeknu na doraz,
aby náhodou poté, co to bude dopadne do posledního Ukrajince, tím to nemyslím do slova, tak aby nebyly povolány jednotky slovenské, polské, já nevím, české a jaké. Tomu musíme zabránit stůjco. Ano, a v podstatě ta válka na té Ukrajině, která není válkou, je to jenom speciální vojenskou akcí, protože nebyla vyhlášená válka, tak dopadne to jen a jen na Evropu. Vydělá na tom Spojené státy a vydělají na tom strašně moc a Evropa schudne. Evropa schudne strašlivým způsobem, co si ještě ani nedokážeme představit. A ti představitelé Evropské komise to vědí, ale jsou to poslušní mopslíci a tak dělají všechno proto, aby Evropa jako, řekl bych, silný a hrdý a bohatý kontinent přestala existovat. Protože my na tom jenom proděláme. Tím, že chtějí úplně odstřihnout fosilní paliva a vůbec všechny suroviny z Ruské federace, tak už podle prohlášení šéfa německého autoprůmyslu by to znamenalo kolaps celé německé ekonomiky. A já dodávám nejenom německé, ale evropské. To klaší o to víc, protože jakmile bude těch zdrojů méně energetických a jiných, tak pochopitelně ti silnější hráči na evropské scéně budou postupovat metodou bližší košile než kabát. Ano, ano. A všichni milovníci té naší západní orientace budou dostávat strašlivé lekce. Děsivé lekce prostě, kdy najednou se jim rozevře panorama, které celou tu jejich říkanku bych rozdupe na cimpr campr. Nám to hrozí, je to děsivé. Takový Viktor Orbán nedávno prohodil, že nechat se odstřihnout od energetických dodávek energetických zdrojů z Ruska by se rovnalo jadernému úderu na Maďarsko. A to přitom Maďarsko má podstatně lepší podmínky než my, ale to bychom mohli o tom povídat ještě dlouho. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek, jsem děti a vás moc zdravím, pane Kapele, i moc zdravím vaše hosta. A velice si vážím jeho opravdu velkých a skvělých jako znalostí historie. A chtěl jsem jenom jako vlastně doplnit, že vlastně je mi taky hrozně smutno, jaká, řekl bych, jako nálada a taková, jak říkáváš ho správně, rusofobní teklina, která prostě panuje v této společnosti je. A myslím si, že velký právě jako podíl toho obvodu mají prostě média a samozřejmě si způsobuje určitým to polistopadový jako školství, protože samozřejmě ty média, pokud lidé de facto jenom jako poslouchají, řekl bych, rádio, nebo se podívají na jako televizi, nebo si přečtou něco na Seznamu zprávy, tak samozřejmě to všechno nějakým způsobem umocňuje to vlastně nenávistnou atmosféru v těch jako společnosti a to překrucování jako dějin. Takže je to samozřejmě hrozný, protože pokud lidi sami nějakým způsobem jako nenajdou nějaký jiný informace nebo si nějaký způsob na sebe nezamyslej, tak toto samozřejmě bude dál jakoby pokračovat. Protože tady není třeba v případě na veřejnoprávních jako médiích žádný třeba řekl kontaktní pořad, jako třeba je u vás, kde by mohli třeba posluchači s nějakým způsobem svobodně jako vyjádřit, co si o této situaci myslí. Takže je to určitý důkaz i strachu toho režimu, aby náhodou fétr nezaznělo něco, co prostě lidé jako nemají slyšet. Takže to jsem chtěl jako říct, děkuji vám a mějte se hezky. Díky, nashledanou. Já Vladimíre, využiju, děkuji moc za ten dotaz, já ho využiju k tomu, že pustím do oběhu slibnou informaci. Ano. Napřed její pozadí. Já nepamatuju, my už něco jsme zažili, Vladimíre, zažili jsme i věci, které třeba mojí straně jako nejsou přímo za rámeček, že by si je dala. Já to nebudu popírat. Nicméně, řekni mi prosím tě, pamatuješ, že by snad někdo i třeba na Prahu té takzvané normalizace lidem z pozice generálního prokurátora vzkazoval, že když nebudou mít stejný názor jako politická státní moc, a budou to říkat trošku jenom nahlas, že jim hrozí až 3 roky vězení? Já tady ne. Já taky ne, a byl jsem stíhán. A největší sranda je, že já jsem byl stíhán za protikomunistickou činnost a vyhozen z práce a tehdy mě nikdo ani od policajtů nevyhrožoval, že mě zavřou na 3 roky, protože tam nejvíc, co mě vyhrožovali, že mě zavřou na 6 měsíců.
Nakonec mě teda nezavřeli, jenom vyšetřovali, ale toto, co se děje teď, tak to se ani za té normalizace nedělo. A... Ne, tak bylo to vždycky jako, za, řekněme, za nějakou či a tak dále. Nebylo to, že bys měl jiný názor, jak bys ho nalaz, takže můžeš dostat 3 roky na tvrdo. To je novinka. Jo? Ano, to je novinka, to tam nebylo. To je novinka velká. Mm-hmm. Tak. A protože to takhle dál nejde a protože svoboda projevu je skutečně utlačována čím dál tím víc a lidem se vyhrožuje, šermuje se dostodivnými paragrafy, tak my jsme se rozhodli se skupinou odhodlaných lidí, kteří všichni z nich už něco jako znamenají, lidé je znají, mají k ním důvěru, že zakládáme se skupení, pro něž se podařilo vymyslet docela chytlavý a pěkný název, a sice PRAK, jakožto zkratku proti represi a kriminalizaci. PRAK. Hmm. A PRAK, jak známo, byl zbraní biblického Davida proti Goliášovi. A my jsme v trošku podobné situaci. Takže až se bude dávat dohromady hlavičkový papír a symbolika a logo, tak tam někde bude nějaký ten prak toho Davida proti tomu Goliášovi. Jsem potěšen tím, že součástí naší skupiny je několik signatářů Charty 77 a brzy to dáme dohromady, sepisujeme takové jakési krédo, proč to děláme a co tím sledujeme a uděláme tiskovou konferenci zřejmě brzy a mluvčími našeho seskupení, které bude bojovat proti pošlapávání základních ústavních svobod a práv, budou 2 signatáři Charty 77, kteří dnes jsou znovu disidenty proti schylným poměrům. A je to jedna žena, jeden muž, nechte se překvapit. Já si typnu? Nechme to na příště. Necháme to na příště, dobře. Dobře, ať se praku daří. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, tady Magda z Prahy. Pane Kapele, vůbec nevím, co povídáte, nic, já už od včerejška vás vůbec nemůžu, nevím, co se děje. Přes všechny streamy vůbec nemůžu vás chytit, jenom ze záznamu si dám. Děje se něco? Ne, dělej se, takhle, děje se, prosím vás. Máme teďka v současné době nám předělávají stránky naše na tu koncovku, aby tam nebylo to CZ. A ono se to nějakým způsobem zašprclo, protože říkají, že to udělají velmi rychle přes víkend, nestalo se tak. Nicméně jsem dneska dostal informaci, že už se blíží ke konci, ale kdy to se to bude normalizovat, nevím. Jo, protože ono to není nic složitého, a vemte si jenom, že proti proudu to trvalo, to převexlování na to info, to trvalo do 14 dní asi, že jo? Takže my to děláme od minulého týdne a tak se omlouváme, ale ono to jinak nejde. Tak se nedá nic dělat. Toho vás poslouchám prostě druhý den ze záznamu. Tam si to... Ale vzhledem k tomu, že tady je hodně lidí, posluchačů, tak někteří se na to dostanou. Já nevím, myslím si, že kdyby se šla na Odyssey... No to jsem zkoušela a tam mi to taky nešlo. Tak nevím, já si s tím neumím, nebo... No. Ale my jsme tu dnes živě. Ano, jsme živě, samozřejmě jsme živě a poslouchá nás hodně lidí. Já tak. Nevím, i alternativní poslech Svobodného rádia jsem zkusila. Prostě ne. Pak si ještě to lidi poslouchají, prosím vás, na tom nějaké ty evropské rádia, nebo co? A tam jsme taky. A nebo TuneIn, tam jsme taky a to, tam to hraje. Ach jo, tak víte, já už jsem starší osoba taková, takže já už byla zvyklá. Paní Magdo, já doufám, že to, že už to velmi brzo bude, mě to taky vadí, že to nefunguje. No, a jinak, pane Kapale, všimla jsem si, že lidi přispívají a to je dobře. Ono, já jsem taky velmi rád, protože ono celý ty, protože já jsem přesvědčen, že tam soudní procesy budou, tak ono to není nic laciného u těch právníků. No to je mi jasný. Já jsem si poslechla ten pořad z toho 2.7. a mě tam nic, jako, co proti tomu mají. Prostě se tam říká... Paní Magdo, já vám to řeknu zkráceně. Ono se nejedná o ten pořad, ono se jedná o to, aby zaprvé odstavili lidi, kteří říkají pravdu, která se nehodí. Ano. Za druhé jdou proti Josefu Skálovi, protože kandiduje na prezidenta, tak aby ho dehonestovali. A za třetí se jedná o to, aby umlčeli mě jako hlas Svobodného rádia,
protože jsem obviněn v dalších kauzách, a to kvůli pořadu s paní Pekovou a kvůli dvou pořadům s panem Kollerem, přičemž ani paní Peková, ani pan Koller nejsou policii k výslechu zváni, za to já tam jezdím každý týden. To je zajímavé. No tak to je proti vám zaměřený, ano. V tom případě. Tak jo. Tak já se omlouvám, že se bavíme spolu, Josefe. Poslechněte. Poslechněte. Tak mějte se krásně. Taky, díky. Hezký večer. Naschledanou. Tak Josefe, já se omlouvám, že to bylo... Ne, v pořádku, byl jsi tázán, tak si odpovídal. Tak dobrý večer, pánové. Poslouchám vás na opasku. Opavsku. Jelikož z vyprávění babiček a dědečků vím, jak se zde na Ostravsku jaké se odehrály boje, tak jsem byl v neděli uctít památku chlapům Rudé armády u pomníku u Bolatic. Velký pomník je i u hrabině v okrese Opava. Posílám pozdravy a děkuji za pořad, píše Radim. My děkujeme za to, že jsou takový vlastenci, kteří na ty akce chodí. Samozřejmě, já se k tomu díky, k tomu poděkování připojuju. Vemme mu další telefonát. Za pořad, píše Radim. Stište si prosím rádio a můžeme hovořit. Dobrý večer, už to mám. Děkuju. Zdravím, pane Kapole a pane Skalu. Já jenom pro paní Magdu, já to teď poslouchám přes Facebook, jo, tak když tak asi to na Facebooku, jestli ho má pustí, ten váš pořad. A chtěla jsem říct, dneska jsem viděla video, pustím vás, co se děje na tým Slovensku, to je snad ještě horší, než je to tady u nás. Ano, je. Viděla jsem na KTVčku, mám pocit, že to bylo na Facebooku, video s doktorem Luptákem, byl u pomníku včera, jo, že tam položí kytičku a teď, že tam byla úplná prostě halda, on říkal, že to bylo prostě jak sektáři. Dokonce i Heger, jejich ministr, že tam mluvil a že to bylo něco šileného. A teď tam přišla nějaká Ruska taky, jako za podstup a oni se do ní pustili, chtěli ju tam normálně mlátit a on, že měl sebou vlajku vítězství, takže si stoupl před a rozdělal tu vlajku, jo, že aby prostě tu pozornost jejich obrátil na sebe a oni ho tam zvlátili, že skončil v nemocnici. Ano. Já o tom vím podobně. Ale policajti ještě vzali, místo aby je zadrželi, tak oni ještě potom jeho. Ano, ano. Na Slovensku je to ještě horší než tady. Je to tak. Tak jo. Díky za informaci, my musíme utíkat zase dál. Jasně. Díky, naschle. Tak co tomu, Josefe, říkáš? Je to děs. Je to děs. Já jsem podobné epizody viděl taky. U nás naštěstí to snad nepřekročilo zatím tuhle hranici, ale mám vážné obavy, že se to může brzy stát. Já se toho obávám taky. Tak mám tady další dotaz. Vážený pane Kapole a pane Skálo, nemám sice dotaz, ale spíše prosbu. Dostalo se k mým uším, že u voleb se v noci z prvního na druhý den voleb manipuluje s nepohodlnými hlasy. Můžete prosím požádat voliče a jdou k volbám až druhý den voleb? Děkuji, Lenka. Tak já to žádám po každé. Já to dělám sám také, říkám to ve svém okolí. Možnost ovlivnit miliony voličů je spíše z říše snů, my nejsme už ani parlamentní stranou. Dosah toho, co já někde povídám, pochopitelně je v řádu 10 000, někdy 100 000 lidí, ale nikoli milionů, to je nad moje síly. Takže bohužel tady jsou někde hranice možného. My bychom měli bojovat za to, aby ty volby se konaly v jeden den, ale u nás je tradice poměrně dlouhá, že to je vždycky ten pátek a sobota. Obávám se, že se to hned tak nezmění. Ještě větší hrozbou podle mého soudu je zavádění těch korespondenčních hlasů. Tam už ta možnost manipulace je úplně jaksi bezmezná. Ano. Tak další informace. Dobrý večer, je to na nás seniorech říkat pravdu, kdo nás osvobodil. Já to dělám. A 9. jsem položila kytičku hromu padlých vojáků, Jitka z východních Čech. Takže... Važme si toho, já to říkám tak, říkal jsem to i včera na Olšanech. Jestli z jedné strany to byla Rudá armáda, která, já už jsem tady tu formulaci použil před hodinou, která se
ona zasloužila pomocí nemající srovnání v celé, po celé naše dějiny, tak a byla to velký zatěžkávací test, zkouška prostě morálky, charakteru, odvahy, tak potom dneska zažíváme znovu zatěžkávací zkoušku těchto všech lidských kvalit. A lidé, kteří dokážou projevit svůj názor tak jako tazatelka, jdou položit květinu, prostě neschovávají se, dají najevo, že kašlou na všechnu tu demagogii, která se na nás valí, tak v tom testu, v té zatěžkávací zkoušce charakteru, morálky, svědomí, prostě obstáli. Tím víc jich vám musíme vážit. Je to tak. Další. Zdravím vás, pánové. Vážím si vás, pane Skálo. Jste moudrý vlastenec. Po převrastu jste neobrátil a nevlezl do občanského fóra. Dnes jsem dostala od paní Moniky váš petiční arch. Pokusím se ho zaplnit. Dokdy to musí být? Snad to šílené svinstvo porazíme. Doufám a děkuji. Blanka T. z Brna. Děkuju moc za tak vstřícná slova a hřívá. Čas zatím máme, ty volby budou někdy v lednu. Já teď neumím říct si přesně termín, protože neznáme termín těch voleb. Neumím říct si přesně termín, do kterého se musí ty hlasy, ty archy petiční odevzdat, ale určitě to bude až na podzim, nikoli třeba teď někdy v červnu. To z druhé strany není výzva, abychom to nějak odkládali. A já těch 50 tisíc prostě podpisů potřebuji, že jedině tak mě vezmou do těch přestřelek na televizní kamery a do rozhlasového éteru s dalšími kandidáty. Pokud se to nepodaří, no tak celá ta investice bude času a energie, bude mít limitovaný dopad. A já ji vůbec nevnímám jenom jako účel sám o sobě, že jako bojovat o pozici na Pražském hradě. Já se tím snažím investovat do budoucnosti široké vlastenecké opozice. Rád bych prostě kladl první nějaké základy, zárodky toho širokého seskupení na vlastenecké notě. Takže to je mým motivem a všude to říkám. Říkám, na nás mimochodem existuje jakýsi portál, který nechá lidi hlasovat o tom, koho by chtěli kde. Je tam i kolonka volby prezidenta a tam ještě včera i dnes snad jsme na prvních dvou místech byli s Alenkou Vitáskovou, my dva. Ona byla první a já v závěsu hned za ní. A teprve někde za námi byl Andrej Babiš a další. Tak kdyby to takhle vydrželo, představte si, že mezi Alenkou a mnou, tak to se asi nepodaří, ale je to takový hezký příslib. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Jako aktuální informaci uvádí agentury prohlášení Ukrajiny, že od zítřejšího rána přeruší tranzit plynu do Evropy z některých stanic. Zelený herec už od vyšinutých výkřiků zřejmě přechází k přímému vydírání. Také to tak vnímáte? Jinak děkuji za další výborný pořad a krom toho ostatně soudím, že z Evropské unie a na to je třeba vystoupit. Honza od Pardubic. Tak já myslím, že Evropská unie na to si možná ublíží tím vším, co teď právě pášou ve vztahu k tomu ukrajinskému konfliktu. Je pravda, že prezident Zelenský a Dmytro Kuleba, ministr zahraničí a někteří další ukrajinští činitelé si v poslední době osvojili takovou velmi zvláštní pozici, pózu, kdy neustále jaksi kádrují a staví do latě, nebo snaží se stavět do latě i lidi, jako je německý prezident Steinmeier a jiné západní vrcholné představitele a vykřikovat, že Kuleba například někde řekl, že kdo nepřestane odebírat ropu z Ruska, takže je vlastně spolčencem, spřežencem ruské agrese. Já být nějakým tím Steinmeierem nebo Scholzem, já bych z toho vyvodil nějaké závěry, ale ti pánové zřejmě mají nějaký povel spoza oceánu, že to dělat nesmí, tak docela svým způsobem je mi jich i líto. Ano, a teď vám řeknu ještě jednu věc, vážení posluchači. Celá západní Evropa pomáhá Zelenskému dodávkami zbraní a přijímání uprchlíků a já nevím, co ještě. A pan Zelenský reagoval na to tím, jako vděk, že zvednul ceny za tranzit plynu do Evropy. No. Takže tady aspoň vidíme, o co mu jde. On to vysvětloval tím, že potřebuje na válku 10 miliard týdně nebo měsíčně, 10 miliard dolarů. Ale
aby těm, kteří mu pomáhají, on zvedal cenu plynu, to nemá logiku. Tak, vemu další. Je to tak, Vladimír, je to tak. Ta jejich, oni mají pocit, že nějak mohou poroučet v podstatě nám všem, ano, mají gigantické ano. zásluhy před lidstvem a to jim vydrží krátce. Já myslím, že to se jim vymstí ve finále. Já si to myslím taky. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím oba pánové. Jiří Rabina Zabartova. Já chci jenom říct, že teda na tom Slovensku, já to sleduju od té doby, co tam měli hlasovat, tak asi den předtím jsem se o tom nějak dozvěděl, tak jsem to hlídal. A to, co oni tam vyvádějí, to je úplně neskutečný. To, jak mluvějí, oni ty dvě poslankyně prostě vyhodili. A připravili se o většinu v parlamentu, oni vůbec nepřemýšlej hlavou. Hrozný. A možná, že by bylo výživný si pozvat k vám do rádia na pokec. Milan Mazurek se jmenuje. Já ho znám, já na něj mám telefon a počítám s tím, že příští týden se mu ozvu a napřes příští týden, že bych mu s ním udělal pořad tady. Jo, a on by byl moc rád, protože co já jsem ho sledoval, oni ho nikam nezvou, on nikde nic říct nemůže, tak jenom po těch alternativách, jo. A hrozně rád si pokecá a můžu vám říct, že to bude určitě výživný. Jinak můžu vám říct, že pan Mazurek tady měl už zabukovaný pořad a já jsem to vždycky dělám tak, že den předtím mu volám každému našemu hostovi, Josef to tady potvrdí, nebo ten samý den, abychom si to jakoby potvrdili. No a pan Mazurek se mi vůbec neozval, neodpovídal na SMSky, tak já jsem myslel, že on od toho ustoupil, takže jsem musel den předtím sehnat jiného hosta. No a ten samý den večer za 10 minut, co měl být pořád, mi volal pan Mazurek, tak kdy začneme. Takže jsem mu to vysvětlil, jak to je. A řekl jsem mu, že se ozvu a musíme to udělat tím způsobem, jak se na to zvyklí, aby nedocházelo k těmto situacím. Tak asi tak. Jasně. Jo, dobře. A jeden dotaz malej bych měl na pana Skálu. Samozřejmě držím palce do těch voleb, ale chtěl jsem se vás zeptat na názor na současného papeže. Děkuju, budu poslouchat odpověď v rádiu. Díky, neschle. Děkuju za podporu, papež. Nynějšíhož občanské jméno Bergoglio má také jaksi nečernobílý životopis. Dnes zaujímá pozice v některých směrech pozitivní, v některých směrech docela rozporuplné a někdy, a to je třeba ocenit, dokáže být kritický k samotnému kapitalismu. Způsobem, který jaksi je mnohem lepší než ze strany třeba některých sociálních demokratů nynější. Z druhé strany byl o něm napsán životopis jedním zahraničním autorem, který popisuje docela nepěkné věci z dob, kdy byl biskupem v Argentině u sebe doma. Ano. A tam ta tehdy totalitní, v podstatě fašistická státní moc šla po teologích osvobození, co je takové hnutí, sociálně velmi vstřícné a blízké i nám, marxistům. A Bergoglio údajně měl jaksi pomáhat těm represivním složkám tehdejšího argentinského režimu. Ten autor to dokládal i dostodivnými příběhy. Já nemohu se vyjadřovat kategoricky, jestli to bylo tak či onak. Nebyl jsem u toho. Nicméně mohl by to být signál něčeho, co zrovna jaksi by nynějšího papeže nešlechtilo. Takže jednoznačné to není, má ale i celou řadu pozitivních prvků. Tak já v něm pozitivních prvků vidím velmi málo a jenom uvedu zase fakt. Okamžitě po zvolení papežem byl prvním gratulantem novému papeži ze zvolení největší zednářská lóže. Ta byla první, která mu gratulovala, s tím, že tam bylo uvedeno, že konečně tam je člověk, kterému můžeme věřit. Ať si to každý přebere sám. To budeš mít pravdu. To, i tyto prvky tam jsou, Vladimír. Ano, přesně tak. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Fascinuje mě, že na půdě toho nesmyslu
se rozhoduje o tom, že bychom se měli podílet finančně na konsolidaci Ukrajiny. To už je opravdu k zamyšlení. Zbláznili se však už všichni. Zdravím, Marian K. Severní Morava. Pojďme si nalít čistého vína. Celá ta operace, už to tady bylo řečeno, z části má ze strany Spojených států urychlit předlužení Evropy celé, její zahnání do ekonomických velkých trablů, v podstatě masivní schudnutí i evropské populace. A pro země, jako je Česká republika, ta hrozba je samozřejmě největší, protože my jsme byli zbaveni velké části produktivní ekonomiky, natož pak českého vlastnictví těchto ekonomických kapacit. Takže na nás to má dolehnout nepoměrně víc. A už dnes platíme nejdražší plyn, velmi drahou elektřinu, třeba že ji sami lacino vyrábíme a tak dále, a tak dále. Ty argumenty jsou víceméně známy. Je to, naše vládnoucí moc už jenom rozepisuje cizokrajinné fermany a slouží cizímu kapitálu a cizí moci. To sice bylo z velké části i předtím, ale dnes už to neumí jinak, než bezprostřední a velké škodě vlastní země. To jednou, až toto bude popsáno pravdivě, co ta dnešní vláda a někteří parlamentní činitelé podobně vyvádějí vůči vlastní zemi, tak si myslím, že lidé, pro lidi to bude znamenat velké prodření. Tak mám tady poslední dotaz, protože už nám čas končí. Dobrý večer, k tomu, o čem hovoříte. Lidovky vydali článek, že Prahu osvobodili rudoarmějci v amerických botách, které dodnes nebyly zaplaceny. Čekám další nehoráznost, co ještě naši skabalové vymyslí. Sovětský svaz platil i dodávky, které vlivem útoku například na konvoje ani nedošly. Stejně i Československo zaplatila i poslední ponožky, které například Británie poskytla našim jednotkám. Biden nyní aktivizoval zákon o půjčce a pronájmu pro Ukrajinu. Bude další obrovský kšeft, píše Jirka z Pardubic. Tedy Josefe, já nevím, ale já jsem se někde dočetl, že Sovětský svaz, na rozdíl od Velké Británie, uhradil veškeré závazky právě z té podepsané smlouvy o půjčce a pronájmu Spojeným státům někdy v roce 2003 nebo 2004. Máš na to opravdu, trvalo to dlouho. Byla to nechutná story, protože nikdo nepopírá, že například pokud jde o nákladní automobily, tak jí bylo dodáno asi 400 tisíc. Což sice zdaleka nepokrývalo válečné potřeby Sovětského svazu, ale byla to významná položka. Pohonných hmot bylo dodáno nemálo. Dalekohledy představovaly velice důležitý artikl a tak dále. To nikdo nepopírá. Celkových potřeb Sovětského svazu Spojené státy pokryly asi 4%. A přesto to nikdo jako nepopírá. Už jsem tu uváděl, že hodnota dodávek podle Lend-Lease do Sovětského svazu byla třikrát menší než do Británie. Sovětský svaz to všechno splácel. Po válce došlo k takové zpřesňování těch údajů, kdy do toho vstupoval osobně údajně i Stalin a zdůvodnil, že jisté seškrtání nafouknutých zbytečně a uměle některých položek. Nicméně sovětská strana to splácela. A splácela to i v době, kdy Sovětský svaz byl spustošen tou válkou, kdy lidé leckde bydleli v zemljankách, prostě třeba rok, dva, tři, než se pro ně našlo nějaké bydlení s normální střechou nad hlavou a tak dále. Čili to a za další, já to chci, abych nezdržoval, ty dodávky podle Lend-Lease byly ukončeny, držte se, prosím vás, 9. května 1945 odpoledne. 9. května odpoledne. Takže humanismus našich anglosaských přátel jaksi ve vztahu k těm, kdo přinesli největší oběti a zachránili Spojené státy před přenesením války na jejich území, měl tyto rozměry a tazatel má svatou pravdu, že stejně tak se chovala i Británie k nám. My jsme museli zaplatit i snídaně a i poslední snídaně pilota, který vzlétl a skončil někde v kanále Le Manche z boji na obranu Velké Británie. A navíc
a to se také dneska nehovoří a málo se to ví, Josefe, Česká republika musela po válce zlatem zaplatit podíly anglosaských držitelů akcí československých průmyslových podniků, protože jsme si dali to zlato před nacisty do úschovy do Spojených států a Anglie a oni si z toho strhli tyto náklady, včetně všech nákladů na ty vojáky, jak si říkal, a pak si ještě počítali k tomu nějaké úroky, takže nám, já si teďka nevím, v kterém roce, ale hodně dlouho po válce, já si to pamatuju v televizi, že bylo teprve z reportáž, jak přistává na Ruzyni letadlo se zbytkem československého zlata, které nám milostivě spojené, nebo anglosasové, tedy Anglia, Američani poslali. Teď si nepamatuju, v kterém roce to bylo, ale myslím, že nějak 72-73. Bylo to první polovině 80. let, mám do 82. A cházela tomu gigantická práce takových expertů v diplomacii, jako byl legendární Bohuš Šňoupek, jako byl náš velvyslanec v Německu a Británii a tak dále. Byl to tým velmi zdatných lidí. Dosáhli jsme toho, bohužel, jedině tak, že jsme nakonec museli přistoupit na řadu naprosto nehorázných požadavků. Je to tak. Takže vážení přátelé, takže ono to bylo v 80. letech. Já vím, že jsem to viděl v televizi, ale už jsem zapomněl, kdy to přesně napsal bylo. Napsal o tom skvělou knížku Standa Motl. Já o tom vím, ale už nemáme čas, abych to rozvedl. Tak, Josefe, já ti moc krát děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Já ti přeju, aby se ti tvoje kampaň dařila, aby si sehnal o něch požadovaných 50 000 podpisů. A hlavně, aby se ti vyhýbali všechny nepříjemnosti, aby už si nebyl volán k výslechu na další a další kauzy jako já, protože to je nepříjemné. No a děkuji moc za to, že jsi na nás udělal dneska čas a přeju dobrou noc. Napodobně děkuji za pozvání, děkuji všem divákům a já tobě, Vladimír, držím všechny palce. Já tobě taky. Dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, a my si pustíme na závěr sice delší písničku, než předám vysílání dalšímu pořadu, ale já si myslím od Tomáše Ortela, já jsem ji hrál o přestávce necelou, taky pustím znovu, protože si myslím, že to je písnička, která, ač byla natočena hodně dlouho před touto dobou, tak vizionářsky tady ukazuje na současnost. Tomáš Ortel, Cizinec.